Dámy a pánové, dobrý den. Já bych vás velice ráda přivítala na dnešní akci Módní přehlídka, kterou pro vás připravili studentky a studenti ze Střední školy Litoměřice z oboru grafický design obalů a grafický design. Přehlídka je koncipována tak, že všechny modely jsou z obalových a odpadních materiálů, protože přehlídka slouží k popularizaci našeho nového oboru obalový design. Nicméně, protože tento obor je zatím jenom v plenkách, je zatím v prvním ročníku, tak studentům prvního ročníku hodně pomohli kolegové z vyšších ročníků ze stávajícího oboru grafický design. A myslím si, že, nebo alespoň doufáme, že se budete velice dobře u naší přehlídky bavit, možná i inspirovat, co všechno se dá z obalových materiálů dělat. Já bych na úvod chtěla říct, že ze začátku se studentům do toho vůbec, ale vůbec nechtělo. Ze začátku to vypadalo, že nic nevytvoříme, a když se studenti dozvěděli, že by měli modely dokonce i na sobě předvádět, tak to bylo úplně zlé. Nicméně nakonec mě překvapili velice milé. Udělali krásné modely, snaží se předvádět téměř jako profesionálové, nebo alespoň doufejme, že budou předvádět skoro jako profesionálové. Takže mě nezbývá nic jiného, než vám popřát, abyste se na naší takové první větší společné akci tohoto typu bavili. Jak už jsem říkala, abyste se inspirovali a doufejme, že se vám bude líbit. Na módní přehlídce se zdaleka nepodíleli jenom ti, kteří budou modely předvádět, ale samozřejmě někteří modely dělali i jejich spolutvůrci. A protože je to studentská přehlídka, tak jsme se domluvili, že bude patřit jenom studentům. Já jsem skutečně vás chtěla jenom přivítat tímto úvodním slovem. A zároveň bych vám chtěla představit naše moderátory, slečnu Nikolu Géblovou, a pana Patrika Macka. A teď už se těšte na náš první model. Je model vyrobený z reklamních letáků firmy Kaufland a z letenky. Letáky jsou zcela zdarma a letenka stojí jen pár korun. Model se tak může stát inspirací pro všechny bezdomovce. Výroba nebyla sponzorována firmou Kaufland. Model vyrobil Marek Loucký, Aneta Kunertová a předvádí Tomáš Bucký. Spodní díl šatů je vyroben z vlnité lepinky a růže jsou vyrobeny z kartonu na vejce. Vrchní díl je vyroben z bílých igelitových sáčků, který je doplněn stejnou růží jako na sukni. Ve vlasech je čelenka také s růžemi. Vytvořili Veronika Zábranská, Lucie Páclová. Model předvádí Barbora Procházková. Jednoduchost je krása. Šaty jsou vyrobeny převážně z krepového papíru, provázku, kartonu a peří. Jsou velice vzdušné a působí pohádkovým dojmem. Vyrobila a předvádí Hana Kšénová. Průhledný ner. Model se skládá z košile a batohu, při němž košile vytvořená z průhledné PVC folie. Batoh převážně tvořený z potravinářské folie a průhledné lepící pásky doplňují funkční zipy. Vytvořil Honza Kubeš a Lenka Dostálová. Předvádí Lenka Dostálová.
předvádí Sabina Langerová. Korzet ve formě pásu přes prsa a sukně z puša v zadní části jsou tvořeny z lesklé obalové folie. Pod folií se nachází textilní podklad. Vytvořili Petra Rychlá a Renata Fliťarová. Předvádí Petra Rychlá. Modrá laguna je ukázkou toho, že i tak křehký materiál jako papír se dá přetvořit do něčeho jedinečného. Jedná se o zvláště efektivní kombinaci stříbrné a modré barvy. Navrhli a vytvořili Karolína Wagnerová, Nikola Šmejkalová, Eliška Špriglová, Patrik Macek a předvádí Nikola Šmejkalová. Tyto šaty jsou vrstvené jako opětní lístky růže. Šaty jsou vhodné pro jakoukoliv slavnostnější příležitost. Navrhli a vytvořili Karolína Wagnerová, Nikola Šmejkalová, Eliška Špriglová, Patrik Macek. Předvádí Karolína Wagnerová. With your sound, you kill it, so don't stop, get it, until you share the hit and watch the way I navigate. Model pošťačka byl vytvořen pro všechny slečny a ženy, které pracují pro Českou poštu. Tento oděv se skládá z kratší sukně a dílka. Dohromady tvoří dojem šatů a vše je vytvořeno pouze z noven. Naše šaty byly vytvořeny na úkor všech pracovnic, aby nadále nemuseli nosit ta strašná modrá trika a montérkovou soupravu, aby mohly vypadat trochu jako elegantní dámy v práci. Vytvořili Adela Tošnerová, Nikol Geblová a předvádí Bára Havlová. Tyto šaty mají jak elegantní vzhled, tak i střih, jsou vyrobeny z krepového papíru a to jim dodává ten správný efekt. Jsou vhodné například na karneval, ples či maškarní a jiné společenské události. Předvádí je Kateřina Johannisová. Vyrobili je Kateřina Johannisová a Markéta Santajová. Je svým modelem velmi dominantní a krásná. Její karetní šaty jsou velmi okulupující na první pohled. Tento model i doplňky jsou vyrobeny z obyčejných věcí, které najdete i u sebe doma. Model vytvořili Stáňa Kohlíková a Tereza Frgalová a model předvádí Tereza Frgalová. Sněhurková bílá. Modely fialkové barvy, dlouhé krepaté sukně z obalového fixačního materiálu Cartofix. Sukní je přidělený hořeček z bublikové folie. Fialovou barvu jsme vybrali, protože značí duchovnost, srdečnost a je to symbol spirituality. Sukně je zdobena kytičkami, které patří ještě vlečka. Model navrhli a vytvořili Simona Stránská a Iva Chovancová. Předvádí Simona Stránská.
koše. Tento model ukazuje, že i z pytlu do koše se dá udělat celkem hezká věc. Návrhářky mě napodobily taktilovou sukni, kterou můžete vrstvit jedním z takovýchto způsobů. Celek působí velice dobrým estetickým dojmem. Na výrobě se podíleli Adela Hmčírová a Nikola Doušová a předvádí Nikola Doušová. Která pro výrobu svých modelů použila pouze přebytečný a znehodnocený papír. Jako pojedlo se použilo lepidlo a tkanina. Navrhli a zdobili Pavel Kučera, Adam Švára, Vítek Drábek, předvádí Valentína Kučerová. Je elegantní model, který je určen pro panovníky. Je vyroben z folie Milka a z Guillaume Brabeku, darovaného firmou Brenopek Antalis. Model navrhli a předvádí Kateřina Pazderová, Tomáš Lucký, vyrobili Kateřina Pazderová, Tomáš Lucký a Marek Oucký. Vesmírný mariňák, kostým, který byl z kultivavé oceli, prošpikován nejvyspělejší lidskou technologií, pokřtěna orskou krví a tady před vámi stojí zastupitel kapituly vesmírných templářů, navrhl designér Marek Rejben-Koucký a Lukáš Louky-Dvořák. S realizací pomáhal Štěpán Stevie-Vodrážka, kostým předvádí Roman Dvořák. Teď bych na závěr chtěla pozvat na pódium opět všechny předvádějící. Takže já bych chtěla na závěr naopak moc poděkovat našemu publiku. Doufám, že jste se bavili. Myslím si, že bylo všechno velice krásně připravené. A protože, jak jsem říkala na začátku, modely předváděly skvělé modelky, skvělé modelové. Nicméně podílelo se na tom, jak jste slyšeli, více lidí, takže pokud tady v publiku jsou nějací další tvůrci, jakože jsou, nějaký vidím, tak bych je poprosila také sem na pódium. Takže teď tady vidíme komplet, kdo se podílel na návrhu, realizaci a podobně. A myslím si, že určitě se to všem povedlo. Já všem bych chtěla poděkovat, protože mě samotnou překvapilo, protože jak jsem na začátku říkala, ten výsledek ze začátku vypadal víc než nejistý, co si budeme říkat. A na konci z toho byly takovéhle krásné výstupy, takže já bych chtěla strašně moc poděkovat všem mým studentkám a studentům za jejich trpělivou práci, za to, že to nevzdali a že udělali opravdu moc krásné věci. Chtěla bych poděkovat samozřejmě i vedení školy, že nám umožnilo, abychom se mohli věnovat i něčemu mimo výuku. Dále samozřejmě i správě Gotického hradu, která nám umožnila použít na naši modní přehlídku tyhle ty krásné prostory a neméně bych chtěla poděkovat samozřejmě i vám jako publikum.
Já jsem tady celou dobu představovala tvůrce. Děkuju samozřejmě i moderátorům, protože myslím si, že člověk musí být i nervózní, protože je tady těch modelů opravdu hodně a myslím si, že to přesto zvládne na výbornou. Takže děkuju samozřejmě jak slečně Géblové, tak panu Mackovi. Ale přece jenom máme ještě v zákulisí jednoho člověka, který se tady celou dobu staral, nebo dokonce jeden z nich už jsem přišel, staral o zvuk, takže já bych ráda poděkovala i našim zvukařům, kteří jsou taky z řad studentů. A to jednak Štěpánu Vondráškovi a jednak Lukáši Pořákovi. Lukáši, můžu poprosit také na pódium? Takže děkuji za potlesk pro kompletní tým. Ještě jednou děkuji, že jste sem přišli a doufejme, že uděláme někdy v budoucnu nějakou podobnou akci neméně kvalitní nebo ještě lepší kvality.